A já jsem Maki a vítejte se další Roblox s Vandou. Čus. A momentálně budeme utíkat od obřího, fakt obřího, takového gigantického vězení. Máme tady očividně vězně číslo 606, který nás tady uvede tady do našeho zážitku a jdeme po jeho kravatě, která vypadá jako teploměr. Já zrovna si říkám, to není kravata, to je podle mě fakt jakože teploměr, ne? Možná, jo, on to asi jako má v puse, ale přijde mi to jako špatným obráceně. Jako... Právě, proč to má v obráceně, VTF? Já nevím. A vypadá to, jak kdyby tady psal jako nějaký dopis. Jo, počkej, já teďko půjdu nahoře a ukáž. No fakt, že jo, jo, píše dopis, ale a, co to... Nebo to je propiska ve tvaru. Teploměru, protože tady to má hrot. Ale stejně nechápu, proč to píše pusou. Jo, to je pravda. To je fakt divný. Brsty asi a my jdem... On nás sežral. Aha, okej. Dobře. Takový to... On sedí na záchodě. Počkej. Já si teďko říkám, jako odkud my jsme mu vylezli. Jako on má díru v těle takhle, trubku. Asi jako jo, ještě jako vývod takhle jako z pravý nebo vlastně z levý půlky zadku. Jo. Ale jsme na prkínku, dobře. A lezeme tady asi stékající v vodě z trubky. No, vypadá to na to. Zatím to vypadá velmi zajímavě to obíčko, co si budem? Zatím to vypadá velmi nechuťácky a tady dokonce, jo, tady to taky teče dolů, okej. Okay. Nic. A tady máme dokonce metr. No to jede i samo, hele, čuž na to. Jako eskalátory. Ta-ta-ta-ta-ta. Ne, jo, eskalátory jako schody, ale ten takový ten pás, že jo. Jo. A teďka jdeme jako do vody. Jo, teďko plaveme záchodem, nebo jdeme do vany, nebo já teďko fakt teď nevím jako. A nevím, ale začínám zívat. Dobře. To už tady dlouho nebylo. No to tady fakt nebylo, no. Dobře, doplaveme sem. Je zajímavý, že voda nikam neteče a tam tekla, jo? Vidíš to sama? Že... A, jo, a co? Zatím, no, a zase mi tady jako... Zase vyplaváváme ven. No. Okej. Okay. To je umyvadlo a tady je červík. Ježiš, a jo. Ne, že ne, ale ono to vypadá celkem jako čistě a čistý, jako to umyvadlo, ten záchod a budíš jako cokoliv něco jiného. Co? Jo, ale musím se přiznat, že se mi mega líbí, jak je to opravdu jako udělení takhle, jak to je velký. Že je v podstatě jako gigantický oby. A jako, je to fakt zajímavý. Jo, to je pravda, že je to hezký. Mně se líbí ta kola dolet, jo, teďka mám chuť na kolu. Tak já ti potom o tom videjku naliju, jo? Tak jo, beru. Tím souhlasím. Jo, počkej, hele, já už to teď vidím. Ne, on nepsal dopis, vidíš, on tam má obálku od lásky plného dopis. Že dostal který... dopis. Přesně. No ale proč má tu propisku? Ne, to není propiska, podle mě to fakt je teploměr. Okej, dobře, ale vždyť to má špatným koncem v tý puse. Maki, proč jsem na straně? To bude tím, že jsi umřel. Malinko, jas. Počkej, čuž na to, proč tady je schodiště? No a kam se dostaneš tím schodištěm? Já nevím, ale je to divný, ne? Nikam se nedostaneš, já ti to řeknu. Dobře, tak tu jde, no. Řeknu ti to prostě a tady máme jako dveře, které nikam vedou a nevím kam, jak červí... Sakra, ne. Kam jsi dostala? Spadla jsem. Červí díra, my jsme se dostali k želízku. Ne, to nebylo želízka. No hlavně já si říkám, jako ty máš do nějakých vles, nebo jako co to jako má být? To má být jako portál? Malkysia, no jasně! Jo, musíš najít správnou. Jo, najít správný želízka, který tě portnou dolů. Ty mě neportli nikam. Aha, dobře, tak nic. Tak dobře, tak já jenom důvod, tady asi vzadu, my jsme už ty všechny vepředu vyzkoušeli. No. Ještě, co to je? Já nevím, tak jedině tamhle ty. No, mám samozřejmě, to jsou poslední, který mám vyzkoušet. No, dobrý, máme to. Tak jo. Tak ví to, zákon schválnosti, když zkoušíte něco a je to úplně ta poslední možnost. A tady skáčeme přes divný vysílačky. Mně přijde, jako kdyby to byl takový starý telefon, ještě s vysílačem, jako. No, s anténou. S anténou, to bylo vždycky dobrý, jak to vytáhli jste, no nic. Vždycky jsme koukali na sex ve městě a Samantha tam vytáhla mobil takový. Ano, přesně tak. Láru, oni byli jako hezký, vypadalo to trošku jak z jiného světa, jak takový malý mimozemštěn, že jo. Ale jako já se přiznám, jako malý, já jsem takovýhle telefon vždycky chtěl, prostě mít takový telefon, který prostě ho vytáhneš a vytáhneš tu anténu, aby si mohla si někam zavolat. Mně se to strašně líbilo. Bylo to kouzelný, že prostě takový to vlastně chytáš signálku s tím, jakože, že jo.
No a pak samozřejmě jsem dostal první telefon a už to neměl a já... Já bohužel taky nevím dom. Hrozná škoda tohleto. Jinak tady furt jdeme, všimli se, že jdeme jako furt nahoru a dolů, jako chápu, že to je strašně velký uby. My jsme malí, tak jakože to je velká cesta od někud někam. O, ale... cigáro! Půjdeme směrem nahoru a dolů a teďka jdeme... Popelníky jsou tady! Je to, nemůžeš ale... Musíš přes cigára. Ještě, je jasný, přes cigára, tady je divný cigo. To je fakt divný, jakože fakt jdeš přes cigára obří. No fakt jsme, to je, Maki, to je druhá verze Groundedu. Co? Ne, to, já bych teda, kdybych hrála Grounded a měla bych být ve vězení, tak ne, děkuju, tam bych to nehrála, protože myslím si, že by se tam nacházeli samý ošklivý, jak to říct, takový ty zvířátka, který jako nechceš potkat. No to jako ne, no. To určitě nechceš potkat. Takže jako myslím si zlatý, sakra, tady asi ne, zlatý Grounded. A jasně. Nůž? No, jdeme přes nůž, nevím co proč, jako. Takovýhle jako, máme počkej. Doma. Vážně, jako já nevím to, co je pod náma, jestli to náhodou není náhodou jako vana, nebo asi ne, když tam máš mejbla, ale jako myslím, vem si, že ty tam máš nádobí a najednou na tebe spadne nůž. No, myslím si, že máš jako po prstech. Určitě. Ty bylo to hrozně vyzývám. A jako ono už je jako, ne že večer, ono je půl čtvrtý, ale už se jakoby venku stmívá. A už je takový šedivo hnusný, jaký sichravý počasí hnusný. No jasně. Tak najednou se mi začíná jako chtít spát. Já jsem teďka stříhala lidi, to vám musím říct. Stříhala jsem hodinu a tři čtvrtě. Nebo záznam, který měl hodinu a tři čtvrtě a mám z toho 9 minut. Takže jsem pyšná, že jsem to sestříhala a doufám, že se vám to bude líbit. Takže tak. A teď já... ne, nebude. Ale perat musí. A my tady jdeme přes co? Vážně? Já se nebudu rozčilovat. Už jsem chtěla třísknout se svojí myší krásnou. Ah, krása. Teď jdeme teda po opět metru. A půjdeme tady přes... tušku. Tady máš takový tušku, no. Tady jdu přes tušku, tady přes tohleto skáčem a byla tam rozlitá, přes to, jo můžem, tam byla rozlitá kola, přes tu se nedalo jít. Tamhle. Víte, tady bych očekávala, jako, že ještě dostanete nějaký bečet nebo něco takovýho. Hele, možná to přes to šlo, vidíš to sama, že kdyby si skočila na kolu a přes... Ne, ta kola byla strašně daleko. Aha, tak to nic, no. Což mi přijde právě to divný, že jakože to tam přímo úplně krásně vede, že byste přes to mohli jít, ale prostě řekne se to, ne. Když bylo to jde i dolů. Jo, prostě. Teďka taková ta hudba ve výtahu. Ne, to je dobře, tak ne, no. Chápu tu hudbu, ale ten tvůj zpěv ne. Ježiš Maria, tak sorry. Nikdo nemůže byla... být zpěvák roku. Dokonalý. No? Ne. No říkám, že nemůžu bejt. A teďka lezeme jako kam? Nevím. Kudy? Nevím, jako obecně teďka, co je tohleto za místo, jsem asi dolů, ne? Bych řekl, že nej nahoru. Jo, tady nahoru. A dokonce tady i kamera. Naproti. Tak já to otáhnu. Tak tam vidíš kameru. To je prostě kameru. Jenom stěna, nic víc. Jenom stěna, jo. Jaj. Slyší mi odtáhni pohled a uvidíš to. A jo. Taková divná stěna zrovna, jakože v celé. Prostě připravená jak na Grounded. Ježišmarja, co máš s tím Groundedem? Že to začne přirovnávat, nevím, k něčemu jinému. Dobře. Bože. Jinak než ne, ten žebrík je moc hezkej. Moc hezkej a... Kam to vlastně jdeme? Co je vůbec cílem tohohle toho obíčka? U té z vězení, ne? No zatím mi nepřijde, že bychom jako utíkali. Zatím mi přijde, že jako... jsme jenom furt v té celé, jenom ji celou obcházíme. Proč tam nemůžem? Jo, přeskoč to. Ty musíš přeskakovat. Vždyť tady nic není. Ne asi. Tak nahoru? Ha, vidím světlo na konci tunelu. Nedělám si zrandu, ale už bych si měla jít rozsvítit, protože... Oh. My jsme prošli sklem. Jo, a máme tamhle konec. Jako vážně, já chápu, že to mají mít mříže, ale vypadá to jako okno s mřížemi, takže by tam mělo být logicky sklo. Takže bysme neměli utíct touhletou lehkou věcí. Mělo by to chápu. Být něco. Jinak všimni si, proč ten policajt má v obou rukou děti? Děti? Má palečky. No. Palečky. A oba dva slintaj. Bože. Tohle nedává smysl. A můžeš mi říct, proč ten policajt má jebáky na ksichtě? Vůbec nevím.
Ale Přemek to dal taky. Je to fakt divný, já doufám, že jsem se to teda, jsem rád, že už jsme to máme za sebou. 31 stage, to není až tak krátký, ale zároveň to byl krátký a vlastně jsme se nic moc nedozvěděli. Utekli jsme ze záchodu do umyvadla přes želístka a přes stěnu v podstatě, přes okno. Hlavu a patu tomu trošku jako chybělo, ale nevadí. Já doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme do Šivirika, takže se mějte krásně a čus. Jo.